musím říct, že tyhle emoce mi strašně chyběly. Jsem obrovsky pyšný na tým, jak jsme to dneska zvládli, protože všichni vnímáme asi, že na nás byla nějaká deka a že se teďkom ty tři zápasy nepodařily, nedali jsme góla a po utkání v Kluži jsme si docela rázně promluvili a sedli jsme si kluci, co jsme tady déle a sedli jsme si s trenérama, teď už to můžu říct, prostě jsme si to všichni vyříkali a myslím si, že dneska jsme ukázali, jaký jsme tým a říkám, já jsem obrovský pyšný, jak jsme to dneska zvládli, hráli jsme v deseti. Možná to nebyl pro fanoušky moc koukatelný fotbal, ale myslím si, že jsme zahráli super zápas týmově a nakonec právě se to obrátilo na naši stranu a říkám, dneska nás podržel Koli, který chytil hodně šancí a obrovský respekt před každým členem týmu Slavie. Já jsem rád, že jsme to pro naše skvělé fanoušky dneska zvládli a že máme tři body a myslím si, že je to perfektní příprava na derby a jedeme prostě dál a myslím si, že teďkom se dokážeme odpíchnout. Díky za hodnocení. Radek Špriňar, první dotaz. Dobrý den, Ondro. Trenér Trpišovský říkal právě v Kluži, že potřebujete vyhrát ne úplně třeba hezky, ale o gól a prostě jakým ošklivým výkonem, tak je to přesně, povedlo se to dneska? Určitě souhlasím s tím, povedlo se to. Dneska jsme si jasně řekli, že je jedno, jak ten zápas zvládneme, nebo jak to bude vypadat, hlavně ať vyhráme, ať dáme góla. A my jsme to dneska zvládli v desíti, což je obrovský cené a říkám ještě jednou, jsem strašně rád a všichni jsme rádi, že jsme to dneska zvládli za tři body. Jan Podroužek. Dobrý večer, Ondro. Zeptám se na to, o čem jste mluvil právě o té nějaké diskuzi s realizačním týmem, ale i o tom vlastně potom, když začne takovýhle zápas a brzo se dostanete do oslabení, co vlastně to v tu chvíli udělá s vaší psychikou, když vlastně víte, že máte za sebou nějaký tři porážky a že jste to vlastně chtěli řešit a řešili jste to a teď najednou je ten zápas pro vás takhle těžký. Díky. Jo, tak dobrý večer. To jako asi jsem to řekl špatně, to nebyl nějaký rozhovor, nebo tak prostě jsme si řekli, my co jsme tady dělali, že to prostě musíme vzít na sebe a to se podařilo. Já jsem po zranění a dneska jsem se ráno necítil dobře, ale prostě jsem šel do toho, že dneska to chci taky zlomit a to se povedlo. Ale říkám prostě, dneska to je jedno, kdo by rozhodl, ale jsem rád, že jsem to byl zase já. A teď k tomu, no, jak jsme do toho vstoupili vlastně... Brzká vlastně červená karta a jako nic příjemného. Stalo se nám to v Plzni a na to jsme nedokázali zareagovat, ale říkám, dneska jsme byli prostě tak mentálně nastaveni na to, že to dneska zvládneme a zvládli jsme to, takže jako obrovský respekt a strašně si to oceníme. Ondra Zlámal vepředu. Dobrý večer, musím se ptát na ten váš gól, jak jste se tam takhle sám odstyt, tak jak to situace vůbec vznikla, když jich bylo víc a vy jste tam najednou byl úplně sám. Tak vzniklo to tak asi, jak to dávám furt, prostě já tam jdu vždycky z toho středu a Oli mi to tam fantasticky nacentroval a já jsem tam byl sám, se mnou se nechytil hráč, ale upřímně já jsem toho měl taky plné kecky, protože jsme hráli o desíti, já jsem hrál středák a vlastně, což není úplně zvyklý, ale snažil jsem se to odpracovat a odměnilo mě to golem, takže asi tak. Díky. Tak, Radek Špriňar, pak Jaroslav Plašil. Ondro, přišlo mě, že se tomu týmu, vy osobně dneska dával hromadu energie, tak vzal jste tu zodpovědnost sám na sebe, jako, i, jak o tom mluvíte, že ráno jste se necítil blbě a stejně jste do toho šel, tak z toho výkonu mě přišlo, že jste to hrozně cítil, jako, že potřebuje Slávě vyhrát a že právě na vás, na klukách, který tady jste díle, že to hrozně stojí. Jo, šel jsem s tím do toho, já osobně... Mám rád tady tyhle zápasy, prostě já jsem ještě byl dvakrát tolik namotivovaný dneska to zvládnout a říkám, já jsem to chtěl vzít na sebe, když jsem jako mladší hráč, nebo už nejsem mladý, ale jako ohledně těch, co jsou tady déle, tak jsem mladší, takže jo, já jsem prostě tu roli dneska chtěl vzít určitě na sebe a jsem rád, že se mi to podařilo a hlavně tenhle zápas už je za náma a doufám, že se mi to bude dařit další zápasy. Jaroslav Plašil. Dobrý večer, Ondro, gratuluju k brance a jak jste mluvil o těch psychických silách, tak trošičku převáží to i to třeba, že vám může hodně docházet, protože že mluvil jste o tom, vy jste po zranění, řada hráčů, na tom je podobně, chybí vám dost, teď je ještě pohárový zápas v týdnu před Spartou. Jo, souhlasím s váma, je to těžký, ale říkám právě proto,
si myslím, že nás to i dneska trošku více stmelilo nebo posilnilo, že nás je vlastně méně, ale kluci se dávají do pořádku, prostě je to takové období, to ve fotbale bývá. A ve středu máme důležitý zápas, který chceme zvládnout 100% a o to se odpíchnout zase k tomu derby, ale teď prostě máme myšlenky na tu Duklu a je jedno vlastně, kdo bude hrát, prostě hrajeme za Slavy a ten, kdo tam bude, to musí prostě psychicky zvládnout a musí odevzdat nejlepší výkon, aby jsme to prostě zvládli za 3 body, takže určitě se nevymlouváme na zranění nebo na Marotku a jdeme do toho, tak jak jsme šli dneska. Tak Ondra Zámal, pak případně poslední dotaz. Trenér Hoftych říkal, že vlastně chtěli hrát na breaky, ale ten zápas se jim strašně proměnil, protože najednou hráli do postavené obrany. Jak se to proměnilo pro vás? Bylo to nezvyklý takhle, jak vlastně bránit 10? Jo, tak jim se to proměnilo tak vlastně, jak my to máme každý zápas, když my hrajeme doplných, ale nám se to změnilo hodně, protože my jsme vlastně bránili od půlky nebo tak, ale hodně nám pomohla i Venca, který se stahoval z toho hrotu a pomohl nám, ale bylo to jako nezvyklé, ale poradili jsme si s tím dobře, určitě ten druhý poločas si myslím, že jsme zvládli ještě lépe, jak ten první, protože tam byly větší šance a my jsme se z toho oklepali, řekli jsme si nějaké věci o půli. Pak jsme změnili i rozestavení, já jsem šel nahoru k Vencovi a šel tam vlastně Taras na stoper a Chris šel do středu, takže to nám taky pomohlo. Ale říkám, nezvyklá situace, ale poradili jsme si s ní.